Asi další. Tak, ještě další účastníky. Tak, už nás je tady velká část. Takže krásný podvečer. Já vás vítám na dnešním živém webináři, který, a tady se na to budu hlásit, jak žít a rozvíjet své opravdové já. A je to přímo s podtitulkem, kdy jdeš teď. Kdy je opravdu nejvyšší čas začít se cítit v životě šťastně a spokojeně. A tenhle ten webinář jsem s mými hosty připravila po našich 5měsíční intenzivní cestě, protože teď jsme šli společně opravdu někdy od listopadu. Takže ty změny, kroky, které zapracovali, které žijou a kdy opravdu my jsme i ten název vytvořili takhle společně, protože jsme cítili, co nejvíc by chtěli předat, co nejvíc cítí, že se jim za těch posledních 5 měsíců v mém životě povedlo. A to je právě to dovolit si žít to své opravdické já, začít se postupně zbavovat ty věci, ne, že by šly, u někoho se to podařilo, nějaké věci se systematicky teprve posouvají, ale vůbec si to dovolit si být šťastná, cítit se šťastně, nečekat od ostatních, nebýt závislá na svém okolí. Budeme mít 9 inspirativních žen tady a 9 příběhů z různých oblastí a já věřím, že je plno témat, který vy sami řešíte a plno otázek, které si kladete a třeba nevíte, jak si s tím poradit, tak vás budou mý hosté svojí cestou inspirovat, budou sdílet kroky, kde jsem byla, kde jsem teď a hlavně, co mi pomohlo, aby to byla praxe, aby to nebylo další teorie, ale aby skutečně vy jste si měli možnost i ty věci odnést a začít zapracovávat do vaší konkrétní praxe. Protože možná i nějakou dobu na sobě pracujete a já to znám sama, protože poslední 14 let jsem se opravdu začala intenzivně věnovat profesně. Jsem založila Life Academy, začala jsem pracovat s klienty a do té doby jsem byla nadšenec do osobního rozvoje, jako koníček jsem to měla, ale opravdu systematicky a pořádně jsem se do těch věcí vrhla až někdy před nějakýma 15-20 lety. A do té doby to bylo hodně o teorii, ale ne tolik zapracovávání do praxe. A ve chvíli, kdy to člověk začne zapracovávat do praxe, tak se mu život začne úplně měnit pod rukama. A nejenom vztah k sobě, ale vztahy partnerský, vztahy s dětma, profese. A my skutečně, když někdy v životě bloudíme a opakujeme automaty a nastavení, který jsme si převzali z původní rodiny, ale nevrhneme se do těch praktických kroků, tak zůstaneme v tom zacyklený dokola a nespokojený a vlastně to znova budeme předávat dál i na svoje děti, což byla asi ta moje největší spruha, která mě vedla k tomu, že v tom životě musím ty věci začít měnit, abych se nekoukala jednou na skopírované životy mých dětí, ale na to, aby moje děti byly šťastné bytosti, protože ale pak mi došlo, že šťastný budou ve chvíli, kdy já budu šťastná a dovolím si být svá a žít svůj autentický život a být spokojená. Takže zase to, co jsem prošlápla, začala jsem předávat dál, postupně vytvořila školu koučů. I tahle ta skupina těch 9 žen jsou i absolventi 11. ročníku školy coachingu a kdy skutečně vidím, že ty všechny věci, co pomohly mně, pomáhají ostatním a vlastně ty ostatní, ať jsou to klienti, anebo přímo i koučové, kteří se pak rozhodnou i pokračovat a pomáhat dál a inspirovat, motivovat ostatní. Takže to pomáhá i v jejich životech. Takže nás to potom úplně motivuje, inspiruje tohle všechno, co pomáhá nám, tak předávat dalším, protože to znamená, že to funguje a když to pomohlo jednomu, tak to může pomoct i vám. Takže teď už bych chtěla mýho prvního hosta pozvat, aby se už představil sám a předávám slovo Luci Lefflerové a Luci s váma bude sdílet a podělí se s váma, jak se dostala z toxického vztahu a našla cestu ven. Teď tady ještě přijmu další a budu průběžně zvát do živého vysílání, ale teď už předávám slovo. Takže Luci, jsi tam? Máme tam Luci. Tak, jsem tady. Moc vás zdravím všechny. Jmenuji se Lucie Lefflerová a jsem nově v týmu Lucie Koenigové v Life Academy a ráda bych s vámi pozdílela svůj příběh o závislosti, která mě provází vlastně celý život. Já jsem předčasně narozené dítě, dcera, tatínek chtěl vždycky syna a ještě docela jsem se narodila starším rodičům a ta závislost jejich, ten strach o mě se vlastně projevoval celý život.
Nemůžu říct, že bych měla nějaké škaredé dětství. Rodiče se mi hodně věnovali, trávili se mnou hodně času, ale takový jako cit od nich jsem nikdy nezažila. Nikdy jsem nezažila pochvalu a nebo něco takového, jako mám tě rád, jsem na tebe pyšný, jsi úžasný člověk. Takže to u nás jakoby neprobíhalo. A všechno se změnilo kolem 15. roku, kdy můj otec vlastně, který byl do té doby pro mě modla, začal dělat generálního ředitele pro jednu velkou firmu a tím vlastně odešla jeho pozornost jak vůči mně, tak vůči mé mamce. A já jsem se s tím vlastně nesrovnala a díky tomu jsem propadla mentální bulimii, kdy moje sebehodnota klesla na bod mrazu, přejídala jsem se, pak následně jsem zvracela, seberestruktivně jsem cvičila a nenáviděla jsem vlastně sebe a své tělo. A já jsem měla vlastně takové nastavení, že dělala jsem vždycky všechno to, co ostatní chtěli a jenom proto, že jsem si myslela, že když budu taková, jakou mě chtějí ostatní, tak pak mě budou mít rádi a třeba mě neopustí. A i díky tomu, že táta se stal vlastně generálním ředitelem, tak přišly do rodiny peníze a já jsem dostala takové to stigma holky, která má vyšlapanou cestičku a která má všechno naservírované na zlatým ubruse a že se vlastně nemusí vůbec snažit. A já jsem vlastně chtěla všem dokázat, že to takhle není, že není úplně jako super být ředitelova dcera a že vlastně nemůžu projevit to své pravé já. A v 19 letech jsem potkala vlastně svého partnera, který se stal potom mým manželem. A já jsem si na začátku myslela, že to je pro mě princ na bílém koni, že to je spřízněná duše a vlastně ta pozornost, kterou mi na začátku dával, tak jsem si myslela, že to je projev lásky, ale byla to prostě toxicita a závislost. Už to byly od začátku varovné příznaky, kdy mě vlastně omezoval od svých kamarádů. Nemohla jsem dělat koníčky, které jsem dělala předtím. Pětkrát denně mi třeba volal, což jsem považovala, jako, že to je vlastně super. Ale hlavně se mi jako líbil mému otci, což bylo pro mě úplně nejpodstatnější. A díky tomu, že jsem se chtěla mít dobře, tak jsem měla v sobě vzorec, čím víc peněz, tím víc lásky. Akorát jsem nevěděla, co ta láska vlastně v té době je. A já jsem to prostředí znala z domova, takže jsem si myslela, že tohle je to pravé. Spolu jsme vybudovali firmu, měli jsme krásné dvě děti, nebo máme dvě krásné děti. A do té doby, dokud jsme měli nějaký společný cíl, nějaké společné vize, tak to všechno fungovalo. Do té doby, když jsem dělala všechno to, co on chtěl, tak to bylo v pořádku. Ale pak došlo k obratu a díky moci a penězům vlastně manžel projevil svůj pravou tvář a začalo vlastně ponižování, psychický teror, dokonce došlo i na fyzické násilí a moje sebehodnota, hranice osobní nebo i vlastně nějaké říkají nějakého názoru, to vůbec jako nefungovalo, já už jsem se potlačila úplně a vlastně došlo to do fáze, kdy mi začalo vypínat tělo, kdy jsem měla deprese, vlastně neviděla jsem ani světlo na konci tunelu a prostě jsem se bála, že jako to nevydržím, protože v rodině jsem prostě měla dané, že manželství se musí vydržet, že jsem se jednou vdala a že tak jako vlastně nemám důvod nebo nemám právo vůbec jako z toho manželství odejít, když se ke mně ten člověk takhle chová. A hlavně jsem nechtěla rozbít prostě i ten rodinný podnik, do kterého vlastně moji rodiče nainvestovali. A díky tomu, že on pořád obracel ten prst na mě, že se mnou je něco v nepořádku a že já bych se měla jít léčit, tak jsem vlastně přišla k seberozvoji a začala jsem cvičit jogu, meditovala jsem, odjela jsem do Indie a když jsem se vrátila, tak jsem si řekla tak a dost a já musím něco udělat nebo tady umřu. Takže jsem podala žádost o rozvod a ač ten odchod byl velmi těžký, přišla jsem o spousty přátel, i část rodiny, majetku, lidé mi tu moji situaci nevěřili, podceňovali vlastně, ale
Já jsem věděla, kvůli čemu jsem prostě odešla. Ale i přes tohle to všechno jsem žila vlastně po tom odchodu v tom stejném nastavení, v jakém jsem byla předtím. A stále mi do života chodili manipulátoři, psychopati, prostě, protože můj ex-manžel opravdu se vyznačoval určitými znaky narcismu. A i když jsem tam měla obrovské pocity viny, že jsem špatná matka, že jsem rozbila dětem rodinu. A vlastně díky tomu jsem se dostala do školy koučů, kluci, a když jsem přišla do školy, tak vlastně jsem si myslela, že mám všechno vyřešené, že prostě, že já už jsem úplně v pořádku, a Lucka mě jednou větou vlastně odzbrojila a tam to vlastně všechno začalo, že tady ten můj posun. A co mi pomohlo? Pomohlo mi vlastně v první fázi to rozhodnutí, že já dal tenhle ten život nechci a že nechci, aby jednou moje děti, vlastně můj syn, aby si našel, aby se jednou takhle choval ke své partnerce a moje dcera, aby si našla stejný typ člověka a přitáhla si do života. A potom následně takové to uvědomění, že jsem to všechno tohleto znala z domu, že jsem, ač jsem to nechtěla, tak jsem do toho partnerství vstoupila, protože tam ta toxicita byla a že jsem si to nechala na sobě páchat i z tohle důvodu a i z důvodu toho, že jsem tam měla ty zakořeněné vzorce, které jsem získala od své rodiny a od toho partnera, který mi to celou dobu vlastně říkal. A díky tomuhle všemu jsme společně začali pracovat na vzorcích, na otáčení těchto vzorců. Začala jsem si vlastně vůbec zvědomovat, co já chci, kde jsem se zapomněla já, kde jsem se ztratila v tom životě, protože já jsem na sebe úplně zapomněla. A začala jsem i hledat vlastně nové uplatnění a zvědomovat si prostě ty cíle, kam se chci já dostat. A vlastně díky coachingu jsem dneska tam, kde jsem. A kde jsem dneska? Dneska vlastně žiji naplněný nezávislý vztah se svým partnerem, plným lásky. Mám zdravější vztah určitě se svými dětmi. Mám vyřešenou vlastně sexualitu, protože i v tom partnerském vztahu docházelo k sexuálnímu vlastně zneužívání nebo sexuální agresi. A buduji svoji finanční nezávislost a hlavně dneska si vážím svého těla a prostě už bych nikdy si nenechala tohle na sobě páchat, co jsem si nechala. A co bych vzkázala všem ženám, které si procházely nebo prochází stejnou situací, nebo i mužům, tohle se může stát i mužům, že kdybych v té době věděla, že tady někdo existuje, kdo mi může pomoci, kdo mě může provést těmi postupnými kroky, tak bych toho určitě využila, protože by mi to určitě zkrátilo tu cestu na té rekonvalescenci. A chtěla bych říct, že nikdo si nezaslouží takové chování, když se k vám ten partner takhle chová. A že pro každého z vás tady existuje cesta a nějaký úžasný partner, kterého vy ještě v současné chvíli nevidíte, protože jste v tom prostě zapadlí. Takže to je asi z mé strany všechno. A kdybyste chtěli využít mých služeb, tak jsem k dispozici. Luci, moc děkuju za otevřené sdílení tvýho příběhu. Jak jsi konkrétně říkala, co ti vlastně pomohlo, tak vůbec to uvědomit si, zvědomit si, že mi v tom není dobře. To znamená, to je, když jsme od sebe dlouhý roky odpojení a ani žijem v těch automatech, v tom nastavení, že teda by to takhle mělo být a přece bych měla v tom vydržet, tak ten nástroj, jak jsem říkala, budeme hodně i zdět ty nástroje, tak to je pocitový číslo, je třeba první nástroj, který bychom mohli z toho tvýho příběhu a jakým způsobem s ním pracuješ teď, to znamená, když jsme se třeba na tom podzim poznali, tak ten nástroj si ještě neznala a jak si teda v ní měla svůj pocit a jak s tím nástrojem třeba můžeš říct, že se s ním dá pracovat, aby právě si kdokoliv včas uvědomil, že něco není v pořádku v tom svém životě a je tudíž důležitý začít vlastně dělat nějaký kroky nebo minimálně si dovolit připustit, že něco není v pořádku, aby začít dělat nějaký kroky.
Jak je to s pocitovým číslem? Tak to pocitové číslo je prostě rozmezí mezi 0 a 10. 10 je vlastně ten úžasný pocit, ten pocit euforie, a 0 je úplně jako tady už nechci žít a prostě chci to tady zabalit. 5 je něco takového jako něco mezi ani dobrý, ani špatný. Cokoliv je pod 7, tak je vlastně špatně. A pro mě asi vůbec bylo zásadní si tyhle ty pocity zvědomovat, protože já jsem byla úplně odpojená. Já jsem si ty pocity úplně zakázala. A já jsem věděla, že něco je špatně. Intuice mě samozřejmě vedla, ale já jsem ji neposlouchala. A pod nánosama tady těma všech vzorců a těch musů a měla bych a nemůžu si dovolit, tak prostě nějaký pocit tam byl, ale já jsem si ho nemohla dovolit v té chvíli. No. Takže to byl i vzorec, že pocit si nemůžu dovolit, musím to vydržet. Ještě tenhle ten vzorec tam máš, nebo už tam není? Ne, dneska už ne. Dneska už vůbec ne. Dneska už říkám, nebo snažím se říkat věci úplně natvrdo. Samozřejmě ne, vždycky se mi to daří, ještě bez ohledu na to, na ty následky, ale jako učím se to a opravdu být ta autentická já, která se úplně za ten celý život zapomněla. Já moc děkuju. A takže to byla Lucie Lefflerová a teď bych chtěla předat slovo mýmu dalšímu hostovi, a to je Kája Francouz. A Karolínka, říkáme Kája, viď, Karolína Francouz. A Kája bude s vámi sdílet, jak se utápěla v roli mámy a v různých rodových vzorcích, jak já jsem tomu říkala, že jsem úplně byla taková ta matka, až jsem zmatkovala. Pamatuju si na můj příběh, moje děti už jsou teda dospělí, ale ta role mámy opravdu, ta dokáže nadělat velikou paseku, kde se tam v ní dokážeme hodně ztratit, takže příběh, jak se ztratila v roli mámy a bloudila asi i ve světě, tak bude sdílet Kája a věřím, že to bude inspirativní pro vás, takže Kájo, předávám slovo. Tak já bych vás tady chtěla všichni moc přivítat, já se představím, jmenuji se Karolína Francouz. Začínám jako coach u Lucie Koenigové a začala bych asi tím úplně od dětství, úplně tím, že jsem byla velice empatické dítě, hodně jsem vnímala vlastně všechno, co se dělo u nás doma a vnímala jsem velice dobře, že moje rodiče na tom ve vztahu nebyli úplně nejlíp, hádky vlastně u nás byly na denním pořádku, nejenom hádky, což pro dítě není úplně asi ta nejlepší cesta. Nicméně dneska to vnímám tak, že mě to vlastně pomohlo v té práci, kterou chci dělat. Začala bych tím, že vlastně jakoby žili jsme v cizině s manželem. Tam mě to dohnalo asi úplně nejvíc. Vůbec jsem si nepředstavovala, že nějaký rodinný vzorce nebo podobné věci mě můžou jakoby dostihnout. Nevěděla jsem, co se mi děje. A vlastně my tomu říkáme v coachingu vlastně jiný parametr, takzvaný jiný parametr toho, že jsem se ocitla v cizině a plus teda nutno dodat to, že jsem byla ještě matkou. Pro mě byl silný kalibr, takže poprat se s tím, že nová role matky, nový prostředí, neuměla jsem anglicky vlastně, neznala jsem jinou kulturu, nevěděla jsem nic a pro mě už to vlastně byl velký výstup z komfortní zóny, velice veliký, protože jsem se vždycky bránila tomu vůbec jakoby cestovat a podobně. Takže vlastně jsem se v tom nějak celá ztratila a bloudila jsem a vlastně spousty času jsem byla sama, jelikož můj manžel jakožto profesionální sportovec hodně cestoval a nebyla jiná možnost. Takže jsem se ztratila vlastně celkově v mateřství, ztratila jsem se v sobě, měla jsem hodně času řešit si to sama a když už jsem nevěděla kudy kam, díky Bohu vlastně můj manžel se zajímal tu dobu o seberozvoj. Z knížky Negramotný rodič jsme přešli, nebo poznali jsme Lucii Koenigovou, se kterou jsem měla sezení. A tam jsem asi měla taky ty aha momenty. To mi vlastně otevřelo oči, protože jsem do té doby vlastně nevěděla jsem, co se se mnou děje. Nevěděla jsem, co si počít, protože jsem vlastně měla pocit, že 24/7 musím být
u malý, že se vlastně nemůžu hnout, od malý, že si ji vlastně nemůžu ani nechat pohlídat, když už třeba s manželem jsme měli možnost si zajít na večeři, když už byl zrovna doma. Nemohla jsem, prostě jsem měla furt pocit, že musím být u ní, starat se, nic jiného. Prostě de facto jsem se vlastně nemohla ani hnout. A měla jsem pocit, že vlastně nemůžu se vzdálit, nemůžu vlastně nic. Byla jsem až paralyzovaná třeba i tím, že brečela, že plakala. Já jsem si vlastně jako nevěděla rady, co mám teda dělat. A úplně jsem vlastně jakoby ten její pláč cítila až do morku kosti, prostě úplně mě to jako hrozně bolelo a tím pádem jsem si říkala, já ji ale nemůžu hlídat od někoho jiného a podobně. Takže tak. Pak jsem vlastně měla sezení s Lucí Koenigovou, to mi otevřelo oči. Aha, momenty, takový to, aha, proto se mi to děje vlastně, proto jsem taková a proto vlastně jsem nervózní a proto vlastně jsem hrozně ukazovala prstem na jiný. Vlastně jsem říkala, oni mě nechápou prostě, oni proč to nevidí, proč to nevidí ta moje rodina, že jsem nešťastná, proč nevidí, že jsem nešťastná třeba i v té cizině. Oni si mysleli všichni, že jsem šťastná, prostě, že to je ten život, jak má být, prostě, že vlastně je to pohádka, ale já jsem se tak vlastně ani necítila a nechápala jsem vlastně ten jejich pohled toho, že nechápu, proč to tak já nemám. Takže vůbec jsem vlastně nerozuměla tomu pohledu. No, takže díky nějaký systematický práci po těch sezeních na sobě jsem zjistila, že to jde, že jsem nějakým způsobem začala mít ráda samu sebe a řekla bych, že od toho se to všechno začalo odvíjet, že jsem přijala sebe takovou, jaká jsem. Začala jsem trošičku vidět jakoby i ty rodiče z jiné sféry. Ty rodiče jsem viděla z jiné strany toho, že oni to asi taky neměli lehký v dětství. Nějakým způsobem jsem s tím začala pracovat. A ono se to dělo tak jako postupně. Ono se to dělo, nebylo to hned, že jsem měla nějaké sezení a podobně, ale bylo to tak do roka s tím, že jsem si potom začala i víc věřit. Začala jsem mluvit anglicky, začala jsem vlastně přijímat i tu kulturu, ve které jsem byla. S tím pak samozřejmě přišlo i to, že jsem si našla nový kamarády, nový přátelé. A vlastně i tak na dálku vlastně jsem začala mít pochopení k těm rodičům. No, až nakonec jsem se z toho vlastně úplně jako mi dostala, začalo mi být dobře, začalo mi být příjemně a v tom vlastně můj manžel ukončil kariéru a vrátili jsme se domů. Odnesla jsem si z toho spousty, si myslím, myslím si, že jsem ve mnoho ohledech silnější člověk, než jsem byla. A když jsem si položila otázku toho, co bych jakoby chtěla dělat, nebo kde jsem teď, kde bych chtěla být vůbec teď, tak pomáhat lidem. Vždycky jsem měla tu touhu pomáhat lidem. Takže jsem se vlastně dala na školu koučů a pracuji na sobě neustále, bych řekla. Co mi pomohlo se tam dostat? No asi, že jsem viděla posuny na sobě, že jsem vlastně jakoby šla tou pomalou cestou k tomu mýmu lepšímu já. Byl to taky opravdu jakoby návrat sám k sobě. A vlastně až když jsem se vrátila tak nějak sama k sobě, tak jsem se cítila, že i to okolí se mění, že když jsem nakonec neukazovala na někoho prstem, že ten za to může, nebo proto jsem nešťastná, vlastně i to mateřství se zlepšilo, i manželství se mi zlepšilo, tak když jsem viděla vlastně ty posuny kolem sebe, tak pak jsem byla vděčná i za to, že já jsem se posunula, že já jsem vlastně pracovala i sama na sobě a pracuju dál. Takže pokud by někdo cítil, že jemu by tohle pomohlo, budu moc ráda, jsem tady. Děkuju moc, Kájo. Já se zase i taky s sebou na chviličku zastavím. Ty jsi říkala na začátku, že jsi vnímala už dětství, byla jsi velmi empatická. Si pamatuju, že jeden z svých vzorců byl, že ta moje empatie je prokletím. To si pamatuju, ano. Práce, jsi měla takhle silný vzorec.
kdy si tu svoji asi silnou stránku měla jako něco, co je vůbec nechtěla přijmout a šla si vlastně silně proti sobě a zároveň ta empatie, tím, jak si popisovala, že si byla vlastně citlivě vnímala, vlastně soulad rodičů, jak ti v tom nebylo dobře a ta empatická malá holčička, jí to bolelo, jak se rodiče hádají a nechtěla způsobovat, tak možná jenom ostatním, který třeba nějaký věci nemusí chápat souvislosti, co se vám v životě děje, takže když to také slyšíte na tom příběhu někoho jiného, tak vám to třeba může dojít, proč ty nějaké věci nějak děláme nebo je nějak prožíváme. Kort empatie, pokud nás zajímá osobní rozvoj, tak jsme empatický, jsme často pomocníci, chceme pomáhat druhým, ale někdy tím, jak tomu nerozumíme sami sobě, nebo dokonce máme v tu chvíli třeba ten náš silný talent jako něco, co nás na nás štve, no tak pak se samozřejmě můžeme chovat seberestruktivně vůči sami sobě. Takže vlastně Kája, jak tenhle ten vzorec měla hodně silně a měla to, že je něco špatně, že je citlivá a zároveň jak prožívala ty bolesti s rodiči, tak jako rodiči, když se stala maminkou, tak se jí stalo to, že nechtěla a bála se, aby ta jednou takovýmhle způsobem taky netrápila. Takže potom, jak tam říkala, paralyzovaná, skoro nemohla se od ní ani vzdálit, tak to byl pocit, abych jí teda neublížila, tak jak bylo ubližováno mně. Takže tam je hrozně důležitý vůbec i na té práci na sobě je si uvědomit ty naše pocity, které prožíváme, že pramení z prostředí, ze kterého jsme vyrůstali a to, jak se chováme, pokud tam ty pocitový čísla, jako jsme měli ten nástroj pocitový číslo, teď nám nejsou příjemný, necítíme se šťastně v roli partnerky, tam, kde žijeme, v roli maminky, ačkoliv jsme si nesmírně přáli být maminkou, nebo cokoliv v životě teď máte, ale vlastně se u toho necítíte šťastně, tak to nemusí být vůbec to, že vlastně něco, co vy máte, něco si tam tvoříte, co ale nevychází z vás a z vaší přirozené podstaty. To pocitový číslo je důležitý navigátor a zkuste se pak ohlídnout, podívat se do svého dětství a do původní rodiny, jestli ty věci náhodou nekopíruju, anebo naopak, to je u té Káji v tom příběhu, nesnažím se tvořit druhý extrém, a který mě stejným způsobem vlastně přivádí do úzkostí, ačkoliv mám plnohodnotnou rodinu, snažím se být tou nejlepší mámou, ale pokud mám sobě strachy, že nebudu tak dobrá, tak mě to vlastně bude takovýmhle způsobem pořád dál paralyzovat. Takže tady děkuju Káje, jakým způsobem zase sdílela ten svůj příběh. Kdyby jsi ještě nějaký nástroj, který zase tobě i nejvíc pomáhá na té tvý cestě? Já si myslím, že pro mě to byla hlavně vizualizace. Že třeba jakoby hodněkrát jsem se tam jako ta máma hodně srážela, nebo měla jsem takový, jakoby, říkala jsem tomu dva hlasy, jeden takovej, jsi dobrá, jsi v pořádku, máma, zvládáš všechno na jedničku. A pak přišel ten srážející hlas, takovej ten, to nedáš, prosím tě, jsi špatná, tady opakuješ vlastně svoji mámu nebo opakuješ vlastně něco z rodiny, děláš to naprosto špatně, nemůžeš malou nechat samotnou, tady ty věci. A když vlastně jsme měli spolu ty sezení a na tvoji radu vlastně jsem ten srážející hlas poslala do kouta, doslova do kouta jsem se zvizualizovala vlastně to, ne, běž do kouta prostě, tak mi tam vyvstala taková ta Kája, to moje přirozený já, se kterým jsem pak jakoby líp pracovala, takový to moje srdce, který vlastně mi říkalo tak, jak to vlastně opravdu je, ne to srážející, to bylo prostě vážně v koutě. Výborně, takže to může být pro vás nástroj, je takový ten vnitřní dialog, tam všichni vedeme sami se sebou a ani to nevíme a ten je často mezi srdcem a mezi hlavou, mezi emocema a mezi ráciem. Něco toužíme, něco si přejeme a hlava říká, to nesmíš nebo na to nemáš. Takže vy si můžete takhle pomůcku po inspiraci s Kájí, který ty dvě já tam ve mně jsou a začít s nima spolupracovat, protože nikdy to není o tom, že vypneme hlavu úplně, protože to rácio potřebujeme, ono nám pomáhá správně najít cestu někam, něco vypočíst, něco vymyslet, ale srdce nás zase vede, to je ten náš vnitřní pocit. Takže tyhle ty dvě složky je potřeba, aby spolupracovaly. A z začátku je potřeba pochopit a začít se vnímat, co z toho je to moje pravý já, to opravdový já, to autentický, který mi tam promlouvá a proč mi tam to moje rácio, ty moje vzorce, v tuhle chvíli různý myšlenky, že jo, který to jsou, kdo to tam ke
mě mluví. Je to ta kopie té mamky, nebo někdo může být ovlivněný i tátou, mámou, starším sourozencem. Takže začít i s tím takhle pracovat a vnímat, že jsou s tím vnitřním dialogem. Takže a vlastně celá ta vizualizace toho dětství, vlastně my jsme spolu prošli celou vizualizaci toho dětství a vlastně tam jsem měla největší takový to pochopení toho, co se mi vlastně děje. Já jsem do té doby netušila, co se mi děje. Netušila jsem, proč mám tohle myšlení, proč se takhle destruktivně prostě cítím vůbec. Vůbec jsem nechápala, takže pro mě to byl první takový aha moment. Aha, vlastně proto se mi to jakoby tohle děje i v tom mateřství hlavně, že jo? Protože do té doby se mi to nedělo, když jsem byla vlastně jenom já, manželství dobrý, tak to bylo v pohodě, ale když přišla vlastně ta malá, tak mi tam nastoupila ta máma, no a tam prostě to hodně jelo. Takže já jsem tam měla veliký, jakoby najednou aha, a najednou vlastně od toho aha jsem se odpíchla k tomu, jakoby na sobě pracovat dál, protože mi to něco dávalo, dávalo mi to smysl. Výborně, děkuju. A tady to vlastně zaznělo, ty jsi říkala už na začátku, takzvaná změna parametru. To znamená, ta změna parametru, najednou jsem se stala maminkou, ta změna parametru může být různá, dostaneme se do manželství nebo změna práce a vlastně se najednou nějaký věci, které jsme v sobě ani nevěděli, že máme, tak se nám ty vzorce zaktivujou, ty, které si právě kopírujeme z toho dětství. Takže uvědomění, že může být nějaká změna parametru, potom zároveň vizualizace, ta vizualizace je jakoby minulosti, že tam jdeme a trackujeme, co jsme tam prožívali a aby jsme viděli ty souvislosti toho, co prožíváme teď, tam ty informace jsou, anebo samozřejmě jsou to třeba vizualizace budoucnosti, o které třeba bude mluvit o tom nástroji třeba někdo z dalších hostů. Takže Kájo, moc děkuji i za sdílení tvých praktických věcí, které ti pomáhaly. Takže Karolina Francouz i Káju najdete na webu Life Academy, kdybyste chtěli se s ní spojit, protože třeba nějaké věci z jejího příběhu vám jsou blízký. A teď už bych chtěla přivítat mýho třetího hosta a tím je Irena Nevolová. A Irča bude sdílet, jak se uzdravila z rakoviny. Žila život pro druhý, sebepotlačená holka, která nemyslela na sebe, až teda dostala velký varování, že je nejvyšší čas, viď? Takže, Irčo, předávám slovo. Jenom si zapni mikrofon, já jsem ti ho před chvíličkou vypla a teď už je to tvoje. Tak dobrý večer, ještě jednou, já se jmenuji teda Irena Nevolová a budu tady s vámi dneska sdílet svůj příběh, který se vlastně už tak nenápadně začal psát v mém dětství, kdy já jsem byla taková holčina, která se nějak moc neprojevovala, doma mě nějak nechválili, stejně tak mě ani nikdo netrestal. Nastavení mých rodičů bylo takový, že taťka byl a je takový vůdce a mamka plní takový ten support a to už jak v profesním, tak osobním životě. A když se mojí mamince něco nelíbí, tak prostě řekne, že to prostě stejně si taťka udělá, co chce a tak to prostě je a nějak to neřeší. Já když jsem vždycky ze ní šla a chtěla něco poradit nebo tak nějak, tak mi vždycky řekla, ty to zvládneš, ty jsi šikovná. Takže z tohohle dětství já jsem si odnesla pro sebe takovej ten vzorec těch svých rodičů, plus jsem se naučila to, že jsem vůbec neprojevovala svoje emoce, to, co vlastně cítím, protože podle mého otce vlastně projev lásky nebo nějaký obejmutí bylo spíš jako projev slabosti. A to se mi tedy propsalo i pak do pozdějšího života. A vůbec jsem se vlastně necítila hodnotná. Tam, kde jsem se cítila hodnotná, bylo tehdy, když jsem někomu pomáhala. Takže já jsem pomáhala doma babičce, pomáhala jsem na zahradě, uklízela jsem doma, nebo dokonce i sousedům, protože to byl přesně ten okamžik, kdy já jsem se cítila pro někoho hodnotná a cítila jsem tam tu pochvalu. No a tak s tímhletím nastavením svým a s těmahle svýma vzorcema jsem vlastně šla
až do svého manželství, kde manžel taktéž bojoval se svojí závislostí, ale ta jeho závislost se mě ještě daleko více vnitřně dotýkala. Až jsem se dostala teda do situace, kdy jsme měli spolu dvě malé děti. Měli jsme v podstatě všechno a nic. Na venek jsme byli velice, velice hezká rodina, zajištěná. A já jsem prostě potlačovala svoje emoce. Vůbec jsem nežila v napojení na tom, na co já chci, co je moje podstata. Neuměla jsem pořádně přijímat lásku a vlastně ani dávat. Nedovolila jsem se jí projevit, stejně jako jsem nedovolila si projevit tu svoji ženskost. Takže jsem se pak ocitla před sdělením rakovina téměř v posledním stádiu. A když jsem se zeptala paní doktorky, jakou mám šanci přežít, tak mi bylo řečeno, že jsme vlastně v 21. století a že dnešní medicína umí mnohé, že udělají hodně a že minimálně budu připravená na to, dobře připravená na to z tohle světa odejít. Takže jsem přišla domů a vlastně jsem si říkala, co vlastně teď, co budeš dělat, Erčo? A přišla mi tam otázka, co se vlastně stane, když zemřu. A vlastně jsem si odpověděla, že vlastně se zase tak moc nestane, že ty děti jsou připravený, jsou silný, maminka jim bude chybět, ale půjde dál. Pro moje rodiče to bude obrovská bolest, ale taky budou žít dál a manžel si nikoho najde a půjde dál. Takže jsem si uvědomila, že tady opravdu budu muset dát i sebe na první místo a začít poslouchat to svoje srdce. Doslova přišel takovej i aha moment, kdy já jsem jakoby ucítila tu sílu toho svého přenastavení, že musím začít já sama od sebe a vidět ty věci v pravdě, opravdu takový, jaký jsou. A ucítila jsem tu sílu, ty svý vlastní mysli, toho svýho nastavení. A do budoucna jsem pak z toho pochopila, že to, jak se nastavíme, tu svůj vlastní mysl, že to je přesně to, jak budeme v tom životě žít, s kým budeme žít a kde budeme žít. Tak při tom prvním vpichu, kdy já jsem absolvovala chemoterapie hned prostě ani ne za týden, a to z toho důvodu, protože všichni věděli, že už tak je pozdě, tak mě tam přišla ta myšlenka jako nový život. Takže když jsem dostala tu první chemoterapii, tak jsem tam měla tu myšlenku nový život. A najednou místo té nemoci jsem prostě ucítila lásku. Nevím, jak je to možné, ale opravdu se mi to stalo. Lásku, a říkala jsem si, co to je. A vlastně to byla odpověď jako na to, proč ta nemoc přišla, že to je ten nový život. A tady jsem pochopila, že opravdu mi někdo seslal tu šanci tady zůstat a žít, anebo přežívat. A že když začnu žít, že budu prostě tou šťastnou maminkou, jakou chtějí moji děti vidět, šťastnou manželkou a vlastně i tou šťastnou dcerou. A tu nemoc jsem vlastně vůbec nepřijímala po celou dobu léčby jako nemoc, ale byla to opravdu pro mě spíš taková jako informace nebo cesta na tom mým životě, na té mý nové cestě. A byla to pro mě opravdu informace, jak už ty věci nedělat nebo vůbec si nedělat a úplně se přenastavit. Že takhle už dál ne. A postupně jsem se začala napojovat na sebe, na to, co vlastně chci a to, co jsem doposud vlastně dělala, že jsem četla ty různé knížky nebo pracovala, ale tady bych asi řekla spíš
uvozovkách, protože ta skutečná práce to nebyla, protože jinak bych se nedostala tam, kam jsem se dostala. Začala využívat toho, co jsem znala, začala jsem si opravdu čistit tu minulost, došla jsem k tomu odpuštění těm rodičům, že mi tu lásku neuměli dát, protože to nikdo nenaučil. A prostě doslova a do písmene jsem to jakoby všechno pustila, ucítila jsem tam tu lásku a opravdu jsem měla takový to, já tomu říkám smíření s Bohem, se smrtí i životem, a začala jsem všechno přetvářet od začátku. Pak jsem se teda uplynulo teda pár let trošku, bych řekla 5 od toho, i přihlásila do školu koučů kluce a tam jsem si odpověděla ještě na další otázky a dočistila mnoho dalších věcí, které jsem ještě dočištěný neměla. A začala jsem si plně uvědomovat ty svoje vlastní hodnoty, tu, že si člověk může dovolit být ženou na svém místě. A i zářit prostě, zářit pro druhý. A že když otevře tu svoji komnatu a bude dávat tu lásku, tak mu úplně stejně přijde. A že vlastně nic není problém, že dneska cokoliv dneska přijde přede mě, tak už jako se na to podívám tak, že jako poodstoupím trošku, ukotvím se a říkám si, co to je, nebo kde dělám chybu, nebo co mi to ten můj syn zase zrcadlí. A v klidu si odpovím, na nikoho nekřičím a prostě se to vyřeší. Vyřeší se to v klidu a to je prostě vlastně ta moje cesta, na kterou já vás můžu pozvat, že nikdy není pozdě cokoliv začít řešit a že vlastně to, kde budeme a jak se tam budeme cítit, je pouze naše vnitřní nastavení a nastavení naší mysli a nikoho jiného. A ještě abych jako řekla, kde jsem dneska, tak já už nejsem se svým manželem, se kterým jsem byla. Každý rozešli jsme se hrozně hezky. Dokonce bych řekla, že máme daleko hezčí vztah, než jsme měli. Ne, že řekla, máme hezčí vztah. Dřív jsem manžela stejně jako milovala, tak asi nenáviděla, ale dneska ho mám fakt ráda. Na všem, co se dohodneme, platí a zůstalo mě tam jenom to hezký. A tím, že jsem se přenastavila a mám úplně jiný vnímání, tak jsem asi potkala úplně stejného partnera a naše partnerství je opravdu tak strašně čistý, že ačkoliv máme oba dva dvě děti, tak nikdy předtím, kdyby mi někdo řekl, že potkám partnera se dvěma dětma a že nebudu mezi nimi dělat rozdíl, tak bych tomu nevěřila. Prostě jsou to dvě jiné děti, nebo dvě děti, kterých jsem neporodila a z těch 4 dětí dneska já prostě vůbec nerozeznám, který dítě jsem porodila nebo ne. Tam prostě jako kdyby byly všichni moje. A to si myslím, že je vlastně ten okamžik, kdy člověk si dovolí to všechno pustit a vnímat opravdu takový to čistý přijetí a lásku. A už když si tohle dovolíte, tak nemáte potřebu se s kýmkoliv porovnávat a už tam prostě není žádný žárlení, nenávist nebo jaký takovýhle, žádný očekávání, nic. Je tam prostě taková jenom dokonalost, která už je a to, co tam přichází, tak to se jenom opraví, protože značka ideál úplně neexistuje a i já dneska mám v tom svém životě určitě hrbolky, takže stejně jako den a noc a bílá a černá, tak když něco přijde, tak díky coachingu už opravdu podstoupím a řeknu si, co tam mám a řeknu si pocitový číslo, co dělám špatně, podívám se tam, kam si myslím, že je to správně
anebo poprosím někoho jiného, aby to se mnou zkonzultoval a je vyřešeno. Já moc děkuji Irče za sdílení jejího silného příběhu, ve kterém myslím, že zaznělo úplně všechno, včetně nástrojů, včetně informace, že vždycky všecko, když vy se rozhodnete, tak může mít řešení, že to je o změně přístupu. A i teď teda nějaké konkrétní věci z vlastní praxe, jak z nadhledu řešit ty situace, nenechat se těma emocema, doslova, které jsou toxické a požírají nás, ať co je to žárlivost, vztek, různá zloba, nevyřešená minulost, která nás žírá a která se nám právě často v životě různě může somatizovat. Takže pokud cítíte, že vás tyhle ty emoce různě zžírají, je tam velký sebepotlačení, tak zase Irena může být vaším průvodcem, který vám pomůže včas ty věci začít měnit a cítit se v životě spokojeně a jít naproti zdravému, spokojenému životu i fyzickému tělu, protože tím můžeme být prospěšnější nejen pro sebe, pro naše blízké, ale i pro ostatní. Takže já moc děkuju. Moc děkuju a chtěla bych pozvat mýho dalšího hosta a tím je Nelly O'Sullivan. Nelly podělí se s náma o syndrom hodné holčičky a jakou paseku to způsobovalo v jejím životě. Nelly, předávám ti slovo a jsme propojení z Irska. Jsi v Irsku teď momentálně? Ano, ano, jsem. Tak já vás všechny... Děkuju, děkuju. Já vás teda všechny moc zdravím. Jmenuji se Nelly O'Sullivan a jak bylo předesláno, povím vám o syndromu hodné holčičky, kdy já vlastně, když jsem byla malá, tak jsem byla velmi často chválená za úplně až základní věci. A to mi samozřejmě ty pochvaly mi dělaly dobře. Dělalo mi radost dělat ostatní, což mi teda vydrželo až do dneška, ale já jsem vlastně takový hodně přející člověk s otevřenou náručí, takže ono je to částečně i jako trošku moje podstata. Ale tenkrát vlastně to způsobilo, že vlastně jsem se tak jako odpojila sama od sebe, že vlastně jsem hrozně dbala na to, abych toho druhého udělala šťastným, ale už jsem nevěděla, co dělá šťastnou mě samotnou. Já jsem vlastně zkoušela třeba i různý sporty, házenou, tenis, hrála jsem na klavír, abych vlastně rodičům třeba udělala radost, ale nic z toho vlastně nebylo moje. V té házení tenkrát já si pamatuju, že jsem při prvním zápase pustila 40 gólů, takže to opravdu nebylo moje, nebyl to můj talent. A vlastně svůj nějaký vlastní koníček jsem neměla až do nedávna. Ale ty rodiče moje, tak oni vlastně na mě netlačili, oni na mě nevyvíjeli žádný extra tlak. V té době už jsem to vlastně byla já sama. Já jsem nechtěla selhat, já jsem nechtěla zklamat, já jsem chtěla vlastně působit na ostatní tím nejlepším dojmem a chtěla jsem se všem zalíbit. To tak bylo pak i vlastně na školách, na základce, na střední. Když jsem vlastně skončila bakaláře, tak jsem nutně potřebovala dělat i magistra, takže jsem se přihlásila do Prahy na dálkový studium. Tam vlastně po dvou víkendech jsem skončila. Pak jsem se přestěhovala, tady jsem do Irska, tady jsem se taky dostala na školu, ale přišla mi do toho svatba, protože opět nebylo to úplně to moje. Já jsem vyloženě studovat jako nějak nechtěla, ale chtěla jsem mít ten papír a chtěla jsem jako dokončit to, ty studia a potěšit ty rodiče. A pamatuju si, že vlastně po tom roce, když jsem měla už tady nastoupit, po tom odkladu, tak jsem vlastně volala jim a říkala jsem jim, jakoby, jak by se tvářili na to, kdybych nenastoupila. Že se mi do toho nechce, že mi to nedává smysl a oni vlastně znovu potvrdili, že vlastně, abych to dělala jenom kvůli ním nebo kvůli tomu papíru, že to opravdu nemá žádný význam. A mě vlastně na jednu stranu spadl velký kámen ze srdce. Na stranu druhou jsem tam pořád měla vlastně ty pocity selhání a zklamání. Dál to odpojení od sebe se vlastně projevilo i v kolektivech, ve skupinách, když třeba šlo o nějaké rozhodování, tak já jsem dbala vlastně, spíš jsem brala ohledy na ty ostatní, opět ne na sebe a spíš jsem šla třeba... nechala jsem vlastně je rozhodnout a nepro, ne, ne, pardon.
nebyla jsem schopná vlastně prosadit ten svůj názor, abych vlastně byla pořád za tu fajn holku, abych nespůsobovala nějaký problémy. A pak jsem vlastně dostala takovou jednu velkou zkoušku intuice, kdy vlastně v Německu jsem tenkrát na výšce taky jela po dálnici a vlastně z úplně bezpečné situace jsem se dostala do totálního průšvihu, kdy vlastně tam jsem měla ještě 500 kilometrů asi před sebou a blikalo na mě auto a ten člověk mi vlastně signalizoval poruchu na vozidle a taky jako ukazoval, za ním sedu a já to řeknu jenom v rychlosti, že je to příběh na dlouho. Vlastně šlo o muže, který mě prakticky manipuloval k tomu, abych si sedla k němu do auta, kde já jsem samozřejmě nechtěla. Měla jsem tam spoustu špatných pocitů od něj, ke mně šlo, ale já jsem vlastně opět nechtěla, aby si on myslel, že já ho z něčeho obviním, že ho z něčeho podezírám. A do toho auta jsem opravdu si k němu sedla. On jako říkal, že pojedeme pro nějaký jako to nářadí a pak to opravíme. A pak jsem tam dostala ještě jednu šanci asi ze smíru, nebo jak tomu chcete říkat, kdy on odbočoval na polňačku. Já jsem řekla, jako ať zastaví, že jako teda nebudu, že nebudu pokračovat. A on teda zastavil a říkal, tak si jdi, já tady chci ti jako nějak pomoct a nevím, co ty tady vymýšlíš. A já místo toho, abych opravdu vzala ty nohy na ramena, tak jsem v tom autě zůstala. Ve slovníčku, tenkrát v telefonu, jsem si našla slovo trapný a omluvila jsem se mu, že mi opravdu trapně, že jsem ho z něčeho podezírala, obvinovala a ještě jsem mu poděkovala za to, že jako je tak hodný a že mi opravdu pomáhá. On samozřejmě za pár minut zastavil, široko daleko nebylo vůbec nic a chtěl si zašpásovat. A já nevím, jak jsem se vlastně z toho auta doslova vykopala ven. Zůstalo mi z toho vlastně jenom pár modřin na těle, šrámy na duši, ale totálně vlastně už zakopaná ta intuice, úplně se mi zadupala opravdu už. Tam nebyl ani ždibíček, což se mi pak projevilo vlastně ještě po porodech, kdy jsem měla poporodní depresi. A vlastně u toho, tam šlo vlastně o to, že já jsem ani nevěděla, jak ty svoje vlastní děti vychovávat. Skoupila jsem spoustu kurzů, přihlašovala jsem se neustále na nějaké konference, četla jsem knížky, vlastně veškerý svůj čas jsem trávila buď teda staráním se o děti, tím, co jsem kde vyčetla, a nebo právě brouzdáním po internetu. A když vlastně kamarádky mi třeba říkaly, a dělej to podle sebe, teď jenom vnímej tu intuici, tak to nebylo, že já bych jako nechtěla poslechnout ten vnitřní hlas, ale já už jsem ho vlastně ani neslyšela tou dobou. Po poporodní depresi, tak s tou mi pomohla vlastně už koučka v Life Academy trošičku, ale částečně jako vlastně ještě tam přišly hormony z druhého těhotenství, protože děti jsou jako blízko sebe relativně. A když přišla i druhá poporodní deprese, tak tam už jsem jakoby věděla, tam už jsem to rozpoznala, ty signály, a tou dobou už vlastně moje nejlepší kamarádka měla školu koučů od Lucky za sebou. A během jedné konzultace mi úplně vlastně neskutečně pomohla. Ale ještě jsem stále nebyla v té fázi, abych jakoby se tomu věnovala dost, protože vlastně malinký miminko. A nevěnovala jsem tomu ten čas, ale vlastně na té kamarádce jsem viděla, jak neskutečně jí to mění život, jak vlastně ta metodika Life Academy, všechny ty nástroje, jak jí pomáhají. A já jsem úplně vlastně žasla, co to všechno jako dokáže s člověkem udělat. A jak jsem to vlastně viděla na tom jejím životě, že vlastně problémy, které jakoby kdy jindy by řešila třeba pár let třeba i, nebo vlastně některý i třeba do ten celý život dosavadní, tak ona už pak díky tomuhle vlastně zvládla třeba i v momentě otočit. Ona obchytla si tu situaci a řekla si, proč se mi tohle to děje? A vlastně se z toho třeba dokáže vymanit jako okamžitě až. A já jsem si prostě říkala, tohle musím mít. To je, nic jiného mi vlastně tou dobu nedávalo smysl. A šla jsem do školy koučů taky a v životě bych neměnila. Je to prostě snad to nejlepší rozhodnutí, jaký jsem měla. A kde jsem teď? Teď já vlastně největší, nejrazantnější změnu vidím v tom rodičovství. Když vlastně jsem začínala s coachingem, tak jsem tam měla pocitový číslo 2. A teď jsem běžně na 8, 9. A je tam vlastně ten pocit klidu. To bylo to, po čem jsem vlastně asi nejvíc toužila v posledních letech. A
Ten tam mám vlastně, říkám, že pořád, protože mám děti opravdu malý, čerstvý 3 roky a 5, takže ty mě opravdu zkouší dnes a deje. Ale oproti tomu, kde jsem byla dřív, se to teď vůbec nedá srovnat, to je prostě jasný, skoro o 180 stupňů. Takže tam je to opravdu obrovská změna. A co mi vlastně k tomu pomohlo a pomáhá dnes a denně, tak právě třeba otáčení vzorců samozřejmě, já jsem si tady některý vypsala, tak třeba jsem tam měla, Sebíkovi musím vyhovět, aby mě měl rád. Nebo když Sebíkovi nedá všechen svůj čas, jsem špatná máma. Na tom vidíte, že vlastně já jsem tu hodnou holčičku aplikovala vlastně i v roli matky. A když se otočí tyhle vzorce, tak no, prostě to se, je to opravdu krásný pocit. Otáčení vzorců teda je taková stěžejní nástroj. Vizualizace miluju, protože tam vlastně dokážete ty vzorce otočit i několik jich naráz. Co denně používám, jsou vlastně pocitová čísla. Pak třeba vlastně, co mi chybí do té desítky. A hrozně často využívám vlastně takový jako v krizových situacích zastavení se sebou, kdy vlastně tam už jako narůstá nějaký ten kortizol, tak jedna, která já si, když to začíná nějaká ta krize, tak já si dám třeba sluchátko do uší, takže to je takový to propojování sama se sebou skrz svý smysly, kdy vlastně si dám do sluchátka do jednoho muziku, a takže druhým uchem i slyším ty svoje děti, neustále si já můžu komunikovat, ale zároveň vlastně se napoju sama na sebe skrz tu hezkou hudbu, nebo dám si dobrý čaj, mám tady třeba takový jako olejíčky, já jsem na esenciální oleje, takže to je zase ta vůně, jo. Takže opravdu se nacítit sami na sebe, to mě sklidní. Nebo když je opravdu velká krize, tak opravdu třeba z pokoje odejdu, stačí na pár vteřin a vlastně tím i učím ty děti nějaký techniky. Takže oni už vidí, že když ta maminka se vrátí po pár vteřinách, tak že jsem úplně v jiný energii a že jsem schopná jim i pomoct. A je to super. Další, co teda už bych ne, za co jsem nejvíc vděčná, že se vlastně umím opravdu vymezit teď, že já používám techniku kruhy vlivu nebo obruče, kde vlastně mám kolem sebe obruč, ve který se snažím udržovat pocity 8, 9, 10 a když vnímám, že mi do toho chce někdo jakoby narazit s nějakou negativní energií, tak já už jakoby dokážu si říct, tak tohle ne, tohle nechci a v lásce se dokážu vymezit a je to vlastně nejlíp asi takový přirování, když jste v letadle a tam vám notičky říkají, jak si máte nasadit kyslíkovou masku prvně sami sobě a pak až dětem, jo? Že vlastně je to nesobecký dát sebe na první místo, protože když nebudete mít kyslík vy, tak potom už nikomu nepomůžete, nerozlijete nikomu tu dobrou energii. Jo? Takže opravdu tohle. A co bych chtěla na závěr říct, že opravdu, jak říkala Irča, nikdy není pozdě začít, ba naopak, protože všechny ty negativní emoce, nálady a stresy se vám opravdu propisují do těla a somatizujete si potom jako mnohem větší problémy. Vemte život do vlastních rukou, což je vlastně ta obručová technika. Nepředávejte a ani nepřebírejte zodpovědnost za štěstí svoje a druhých. A v poslední řadě buďte vlídní sami k sobě, protože jestliže děláte chyby, tak je to jenom dokonalá informace k tomu, co dělat příště jinak a lépe třeba. Tak také za mě. Tak já moc děkuju, Nelly, to bylo vyčerpávající. Teď jenom tam si jenom upřesnit, ty si určitě chtěla říct, přebírejte zodpovědnost za svoje štěstí, ne za štěstí druhých, co si krásně nasínila tou obručovou technikou. A jinak to bylo určitě vyčerpávající. Tady je zajímavý, myslím, i pro vás, když slyšíte to, co se v těch životech dělo, jaký to mělo vliv na ten stávající život a jaký kroky je potřeba k tomu dělat, aby jsme se v tom životě cítili spokojeně. Ono to prostě všecko spolu souvisí. Takže cokoliv v té životě prožíváme, když jsme tou nespokojenou mámou, která má výbuchy na děti, sebe potlačuje se, má tam zatlačenou intuici, tak tady právě třeba z toho Nelly příběhu bylo zřejmé, kde tu intuici postupně potlačovala, až jí to málem přivedlo do tragické situace, ze které se na poslední chvíli vymanila. A
a zároveň i jak byl, myslím, že v jejím příběhu, jak je Nelly z takový mladší generace, my děti narozený 75. a vychovávaný takovou tou metodou, že se nechválilo, tak Nelly už patří mezi tu novou mladší generaci, u který začínám pozorovat i v coachingové praxi, že se zase někdy chválilo tak moc a za všechno, že zase ty děti začínají mít pocit, že teda pořád musí být ty šikovný, pořád musí být ty, který musí jako obstát a zase vyvíjí na sebe ten druhej extrém toho tlaku a pořád dělat druhým radost a vlastně taky neselhat. Ono jsou to ty dva extrémy. Buď to jsme byli nechválený, anebo jsme někdy byli, nebo někdy jsme právě začali moc ty děti chválit a čím zase vznikají nový tlaky na ně. Takže zlatá střední cesta a případně, když to cítíte, že vlastně můžete i vy sami dělat takovýhle ne zrovna správný přístup k dětem nebo i sami k sobě, tak pak a cítíte se jako máma v neklidu, tak zase Nelly může být člověk a váš průvodce, který vám s tím může pomoct. Takže já moc děkuju a teď předávám slovo mému dalšímu hostovi a tím je Nataša Budincová a taky jsme mezinárodní, teď zase vysíláme do Bratislavy. Je to tak, Nataš, předávám ti slovo? Áno, ďakujem za slovo a prajem krásny večer všetkým, ktorí sú pripojení. A nadviažem trošku teda na príbeh, ktorý sme si práve vypočuli od Nelly, pretože tiež som bola vychovávaná vlastne od malička k tomu, aby som bola dobrá, milá, poslušná, slušná ku všetkým. No a navyše teda moja maminka bola učiteľka a zároveň aj riaditeľka na základnej škole, kde som chodila. Otec bol vysokoškolský učiteľ, takže viedli ma vlastne k tomu, aby som mala výborné známky. A to nielen teda na základnej škole, ale aj z rôznych krúžkov. Čiže mi sa stávalo, že som prakticky chodila domov okolo 7-8 večer, úplne unavená, úplne vyžízená proste z celého dňa. A v podstate ja som už vtedy cítila akoby na sebe taký tlak na výkon. A akoby mala som pocit, že je dôležité, ako to vyzerá zvonku, aby boli tie známky a prospech. To správanie bolo veľmi dôležité. Ale akoby nikoho nezaujímalo, že vlastne čo prežívam, čo ma naozaj baví, čo by mi možno robilo väčšiu radosť namiesto tých krúžkov, ktoré mi vybrali rodičia. Takže vlastne som bola úplne potlačená a akoby orientovaná na ten výkon, lebo vtedy, keď bol nejaký úspech, tak vtedy prišla tá pochvala. Takže takto som fungovala vlastne počas aj strednej školy, vysokej školy a takisto v práci proste. A až za nejakú pochvalu, za nejaké úspešné projekty som mala pocit, že som dobrá. To bolo to, čo mi dávalo akoby tú hodnotu. No a v podstate prvý taký zlom vznikol, keď som skončila vo vzťahu s mužom, ktorý mal akoby úplne takú zdravú sebahodnotu, sebalásku. A napriek tomu, že sme boli už vo vzťahu, tak on si ďalej dovolil rozvíjať svoje koníčky, navštevovať svojich kamarátov, rodinu. A ja som bola z toho úplne ako zničená. Ja som to úplne akoby tomu nerozumela. Ja som si to akoby interpretovala tak, že ma vlastne nemá rád. Že pokiaľ on so mnou nechce tráviť tú každú svoju voľnú chvíľu, takže jednoducho ma nemá rád. A chcela som už tým aj prašiť, tým vzťahom. A ono, keď máte nejakého známeho alebo kolegu, ktorý vám brnká, tak si poviete si svoje, mávnete rukou a ide sa ďalej. Ale keď je to niekto, na kom vám záleží, koho máte rada, tak to nebolo vôbec jednoduché. Takže vtedy som vlastne vyhľadala ja coaching a toho času vlastne v 2013 ma koučovala Lucka. A v podstate som si potrebovala vybudovať akoby taký zdravý vzťah k sebe a vlastne dávať si to, čo som očakávala od toho partnera. V podstate tú pozornosť, lásku. A postupne som sa vrátila k svojim koničkom, ku kamarátkam. Vybudovala som si akoby taký nezávislý vzťah. A za to som teda veľmi vďačná, pretože v tom vzťahu sme vlastne spolu stále. Dnes máme 5-ročnú dcérku a ja som presvedčená, že keby som toho času nenasmerovala pozornosť vlastne do svojho vnútra a nezačala by som si to nejako opravovať, tie svoje zlé, akoby nezdravé nastavenia, tak ja by som pravdepodobne chodila proste od jedného vzťahu k druhému, tretiemu, štvrtému a vždy by mi to akoby brnkalo na tú moju akoby nízku sebahodnotu. Ja som vlastne očakávala toho partnera, že má byť závislý na mne, tak ako som asi ja bola závislá na ňom. Čiže
Čiže vtedy som akoby si to, tú partnerskú časť nejak upratala. S coachingom som si dala nejaký čas, potom pauzu. A vlastne v tom pracovnom živote akoby som stále fičala v takom hektickom tempe. A počet tých projektov vlastne narastal, aj tých všelijakých funkcií. Ja som kumulovala už aj rôzne pozície. Vlastne kolegyňa išla na matersku, takže Natáša to zvládne. Až vlastne som prišla do štádia, kedy som už ráno sa budila veľmi vyčerpaná, vystresovaná. A vlastne ani ten výkon už nebol taký. A vlastne som prišla do úplného vyhorenia. A v podstate pamätám si, že som organizovala kampaň vo firme Deň zdravia. A vlastne tá zdravotníčka nám robila rôzne merania, tlak, tep, rôzne hodnoty z krvi. A pamätám si, že sa na mňa úplne s takou hrôzou pozrela, keď videla tie výsledky. A sa ma pýtala, že ako sa cítim. A ja som bola vlastne tak odpojená od seba, že ja som jej nevedela povedať, ako sa cítim. Ja som ako tušila, že ako není to bohví co, ale proste, kým som stála na nohách, tak bolo ako, že musím. No, takže to bol taký ďalší zlom, kedy akoby som sa znova akoby zastavila, prehodnocovala. Vlastne uvedomila som si, že tie moje hodnoty akoby vôbec nie sú v súlade s hodnotami tej spoločnosti. Poniaľ by sa aj dali tie úlohy prerozdeliť medzi kolegov, ale akoby hodnotovo mi to vôbec už nedávalo zmysel. Čiže som z tej práce odišla, aj keď to teda vôbec nebolo jednoduché rozhodnutie. No a potom som si teda aj ten pracovný život nejako tak vysporiadala, že som sa venovala veciam, ktoré ma bavili, ktoré mi robili radosť. A potom vlastne prišla dcerka a keď mala zhruba 1,5 roka, 2, tak sa začala tak viac vymedzovať, proste prišlo v dobie vzdoru, do toho COVID, že sme boli ešte pozatváraní, tak sa to akoby tak zosilnilo všetko. A zrazu som akoby znova sa ocitla v takej nejakej dileme, že akoby nechcela som ju potlačovať, tak ako som bola potlačená ja. Zároveň som si chcela držať nejaké zdravé hranice. Čiže som akoby do tretice sa obrátila na coaching a snažila som si to akoby znova vyčistiť aj tú novú rolu vlastne matky, nový parameter. No a keď som si myslela, že už mám akoby tie životné oblasti tak viac menej akoby upratané, tak som sa rozhodla pred 2 rokmi ísť do školy koučov. A pamätám si, že jedného pekného dňa mi Lucka povedala, že Natáš, ty seš taková eterická. Takže moja taká spontánna reakcia bola, že za první nevím, co to je, a za druhý mne to uráží. Ale ako s plnou vážnosťou sa ma to dotklo. Ako my v coachingu vychádzame z toho, že keď sa nás niečo dotýka, tak sa nás to aj týka, že vlastne je to akoby naša téma, to nejaké naše zranenie, ktoré si potrebujeme akoby vyliečiť. Takže ja som si z tej školy coachov akoby niesla takúto krásnu tému znova, alebo teda odznova. No a vlastne som si uvedomila, že ja som akoby vôbec nemala prijatú takú svoju podstatu. Tým, že akoby som jednak od malička bola potlačovaná a vlastne veľmi som sa chcela podobať tej mojej maminke, ktorá bola výkoňačka, ktorá vlastne mala ten temperament dostihového koňa. A ja som akoby už od detstva sa vnímala ako citlivá, empatická, emocionálna. A vlastne celý život som s tým akoby bojovala. Pre mňa akoby to bolo na obťaž. Tak som si to proste uzamkla do nejakej komnaty a som sa tvárila, že to není. No. Až teda do momentu, kedy mi ľudská na to brnkla, takže som si s tým akoby pracovala. Čítala som hodne aj teda na tému hypersenzitivity a môžem povedať, že dnes mám naozaj pocit, že teda vnímam to ako dar. Vnímam to ako dar a práve tá citlivosť a empatia ma akoby približuje k človeku, pomôže mi ho lepšie chápať, porozumieť, napojiť sa na neho, na to jeho rozpoloženie. A vlastne zaujímavé je, že mne až akoby teraz sa otvorila možnosť sa venovať tomu coachingu a pomáhať ľuďom. Vlastne predtým akoby ma to tam vôbec nepúšťalo. Takže dneska som vlastne šťastná, že mám pekný vzťah s maminkou,
Predtým tam boli také akoby napätia. Ja som vlastne pochopila, že v tej dobe a v tom systéme asi jednak sa to asi možno ani inak nedalo. A jednoducho mám takisto pekný vzťah s partnerom, s dcérkou, sama so sebou i. Pretože o to sa to akoby všetko potom odvíja, sa to odzrkadluje vo všetkých ostatných oblastiach. A čo by som možno odkázala, ak teda máte nejaké témy, ktoré vás možno trápia alebo pociťujú nejakú vnútornú nespokojnosť alebo frustráciu, aj keď možno len v takej miernej forme, tak ja myslím, že je na mieste akoby začať riešenia ako z toho von, aby nedošlo vlastne až do také nejakej extrémnej situácie, ako je vyhorenie, či už z práce alebo na materskej, proste nejaký rozchod s partnerom a potom teda následne nejaké nešťastie. Takže naozaj, akoby, keď to aj prirovnávam k tomu fyzickému telu, že napríklad aj tie zuby si ošetrujeme postupne a už keď ideme si dať ošetriť nejaký malý kaz, tak v podstate je to ako prevencia, aby tá bolesť potom nebola taká drastická. Ono potom tá cesta späť je jednak náročná, náročná na čas, na energiu, na financie, takže akoby neváhajte a hľadajte riešenia ešte kým to nie je teda rozvinuté do takej nejakej vážnejšej formy, alebo ako to už aj odznelo do nejakej choroby, pretože akoby tá nespokojnosť tej duše akoby sa potom odráža samozrejme aj na tom fyzickom tele. Tak já moc děkuji, Nadia, že za tvůj příběh. Tam je určitě i zajímavý to, jak jsi sdílela, že jsi si nějakou část vyřešila, pak jsi se zase do té systematické práce na sobě i vrátila po nějaké době. Ano, to už je víc než kolik, 11 let zpátky, když jsme se viděli na začátku. Takže my někdy máme pocit, že jsme si nějakou oblast vyřešili a že to je na pořád, ale v osobním rozvoji a ta cesta životem je celoživotní. Tady to možná zaznělo zajímavě s přirovnáním s těma zubama. Stejně jako si zuby čistíme, každý den si je čistíme, když to zanedbáme, začnou nás bolet, pak už teda vyhledáváme zubaře, aby nám s tím kazem pomohl. Když ho nevyhledáme, necháme to díl, tak nám potom musí třeba i celou dásně začít řezat, je tam je zánět. Takže zanedbaná péče o sebe, o svoji fyzickou stránku těla, stejně o duševní stránku těla. Dneska jste krásně slyšeli tady nástroje jako pocitový číslo, vnímat ty pocity, čistit si ty myšlenky, psát si deník, vypisovat si, jak se cítím, abych začala včas zachytávat, že to moje pocitové číslo je menší než 7, že to nejsou osmičky a začít pojmenovávat, jak tady zaznělo, být v pravdě vůči sama sobě, v pravdě vůči tomu svýmu pocitu, vnímat, jak ho cítím, abych si mohla začít postupně dál pracovat a abych si to duševní zdraví nezhoršovala, aby se mi to potom nekomplikovalo dál v životě, protože i tím potom, jak říkám, zamořujeme i okolí okolo nás, když nejsme v příjemném klidu a v té pohodě. Takže já moc děkuju Nataš za sdílení tvýho příběhu a případně Nataša Budincová je další host tady v našem dnešním přímém živým vysílání a teď mám dalšího hosta a tím bude Dana Janatová. Dany, předávám ti slovo. Tak děkuji, Luci. Jako já bych se chtěla představit, jsem Daniela Janatová a taky se chci podělit o můj příběh. Teda já už jsem začala taky v roce 2020. Taky jsem začala s coachingem a měla jsem to taky přesně na etapy. Vždycky jsem si pořešila nějaký téma, pak jsem zase od toho odskočila, pak jsem se zase vrátila, pak zase s něčím jako... No a vlastně já jsem z velké rodiny, jako mám tři sourozence, sestry teda. No a náš táta chtěl vždycky kluka, jako, tak to se na nás jako určitě podepsalo. A vlastně snažili jsme se mu jako byli jsme ty hodný holčičky a snažili jsme se mu jako víc stříc jako ve všem, poslouchali jsme a vlastně všechno jako ta autorita se tam projevila, no, takže já jsem měla třeba já jsem hodně pracovala s vzorcema, takže třeba autorita diktuje, jako to byl můj vzorec, jo. Tak autorita je víc,
Jo, a vždycky se to na mě podepsalo, takže když autorita byla víc, takže já jsem k ní zlížela a vlastně cítila jsem se jako taková níž, taková ponížená a podle toho jsem jednala, jo. Takže tyhle ty vzorce jsem si musela otočit, no. A jinak jako u nás v rodině se jako hodně pracovalo a prostě měla jsem tam taky vzorec, který byl jako práce rovná se smysl života, což jako mě taky poznamenalo, takže jsem zapomněla úplně na sebe a vlastně ta práce byla přednější jako čímkoliv a to jsem si vlastně převzala z té naší původní rodiny, prostě kde se dřelo, jako prostě budovala se biznis a prostě se zapomnělo úplně na nás, jako na celou tu rodinu. No, Ty jsi tam měla, Dany, že jsi vyhrála ten boj s manipulátory vlastně, protože i ty, jak to popisuješ, víš, že jsi byla v tom dětství nebo hodně manipulovaná, nebo si cítila, že jste tam manipulovaný tátou, mámou, tlakem na věci, co je, co musíš, co je potřeba. Jak tě tohleto nastavení, teď to ještě zmiňuješ, že jsi vlastně to nastavení na práci dřít, jak dál tě ty manipulace a manipulátoři ovlivnili a jak s nima, jak si umíš už vymezit? No, takže třeba mě to obvinilo v partnerských stazích, teda, kde prostě buď jsem byla ta hodná holčička, jako když ten partner byl silnější, nebo naopak, když byl slabší, tak já jsem ho tam jakoby sekírovala a prostě hrála jsem tam měla jsem tam roli matky a hrála jsem tam matku a prostě, když nebylo po mým, tak bylo zlé, že jo. To já si myslím, že taky děkuju za tu upřímnost, protože ono, my vlastně, jak tady zaznělo už v předchozím příběhu, co se nás dotýká, to se nás týká, takže my někdy, když právě máme různé věci, s kterýma bojujeme nebo v partnerství na ně narážíme, tak je to často to, že se nás to týká i nás, to znamená, buď to i my jsme kolikrát těmi manipulátory a nebo proti ním, když s někým bojujeme, s něčím ohledně něčeho bojujem, tak znamená, že tam musí být i v nás něco, čím si ty situace tvoříme. Já jsem se tam třeba začala vymezovat jakoby hodně vztekem, jo, protože mě v tom nebylo dobře, tak prostě jsem začala na naše útočit, jako byl tam vztek, jako prostě taková ta potlačená. A v tom mi teda vůbec nebylo dobře, no potom vlastně jsem byla vzteklá jako i v těch vztazích, že jo. A jakým způsobem teď s tím pracuješ a co ti nejvíc pomohlo? Protože si pamatuju, že to bylo ještě na začátku a teď se ty věci hodí. Takže jak s tím pracuju, takže většinou, když přijdu tak a mám, jde na mě vztek, tak někdy chodím a třeba vykřičím se do polštáře, jo? Nebo taky jsem jednou byla v lese a rozkopala jsem tam posed, jako když jsem, protože ty vzteky byly veliký, jo, a... No, vlastně. Takže nechat projevit tu emoci, nepotlačovat, prostě dovolit si ji, nebojovat s ní, uvolnit ji. Je ta potlačovaná, ten náš potlačovaný temperament, prostě někudy ta emoce a pocit, který cítíme, taky signál a informace pro nás a pak je důležitý, aby jsme ji chápali, aby jsme si ji dovolili a pak samozřejmě odhadli dobře, jak destruktivně, aby tou emocí jsme neničili ty druhý okolo a zároveň ale neničili tím, že budeme ji nějakým způsobem nebezpečně dávat ze sebe ven, anebo neničili naopak sebe, že budeme tu emoci potlačovat a otáčet proti sobě. Ale zároveň potřebujeme nějakým způsobem ji zdravě vypumpovat. Takže tady může být inspirace, vykřičet se, vyboxovat se, někdy to může být nějaký sport, který nám pomůže. Ano? No a potom ještě jsem měla jedno takový závažný téma, jako prostě když naši začali podnikat, tak prostě jsem tam, mám dvě mladší sestry a vlastně jsem tam převzala roli matky, starala jsem se o ně, jako vodila jsem je do školky a vlastně tohle mi způsobilo, že jsem prostě nechtěla mít děti. Jako byla jsem úplně vyčerpaná z toho a prostě jsem nechtěla mít děti a měla jsem tam třeba vzorce, že žena bez dětí je nic, jo, prostě. A
Vinila jsem se za to, že prostě jsem nějaká divná, jako prostě, a hledala jsem prostě tu příčinu, jako proč nechci mít ty děti. A vlastně jsem přišla k tomu, že vlastně to bylo díky tomu, jak jsem byla manipulována v tom dětství, jako, a prostě naši nás tam ukolovali. A že jsi si tu roli mámy asi odběla. No, prostě si pamatuju na takovou tu větu, jak nám říkali, počkej, až budeš mít děti. Jo, prostě, která se ve mně zakořenila tak, že prostě jsem i několikrát jako potratila, jako i přišlo mi to takový závažný, a proto chci na to upozornit, jako prostě, pokud jako někdo řeší tenhle ten problém, aby nebo i materství, jako když si myslí, jako, že nechce mít děti, aby prostě se podíval na tu roli toho rodičovství, jako co tam má za ty vzorce, jako jestli to náhodou nemá z té původní rodiny. To moc děkuju za sdílení tohoto tématu, který je velmi, že velice citlivý, a hodně v coachingu se nám objevuje třeba strach mít rodinu, strach být rodičem, a takový jako vnitřní rozpory, a kdy je to opravdu ta moje podstata, že nechci být rodičem, anebo jsou tam ty strachy, které do mě zasely, buď to špatná zkušenost, nebo přesně vzorce, to se ti vrátí jednou na dětech, kde my se úplně bojíme a děsíme toho, že to bude nějaký vetřelec v našem životě, že? Nebo co ty jsi tam měla konkrétně? No, já jsem tam měla jako konkrétně tady... Že jsem divná prostě, když nemám děti. Že jsem divná a že prostě nechci, jako prostě nechci, pardon, já jsem se to i poznačila. Jo. Jste statečný, že sdílíte, jsou to velice prostě silný a citlivý. No prostě tam to vzniklo to tím, že mě to prostě zatěžovalo strašně hlídat ty děti, jako ty sourozence, a starat se o ně, a prostě tam jsem si odbyla jakoby tu roli té matky. Mm-hmm. Takže teď zpětně, teď se cítíš jak v životě. Ty jsi se vlastně nakonec tu rodinu teda, nebo děti neměla, a jak to cítíš teď ve svém životě? No teď cítím to, že prostě je potřeba určitě se vždycky podívat na to, co tam máme, jakoby za ty vzorce v té hlavě. A teď se cítím tak, že prostě i ten život bez dětí jako je takový naplňující. A dá se jakoby dělat spoustu jiných věcí a jako netrápit se tímhletím tématem. Takže jsi si krásně došla k tomu přijetí, pochopení, proč se mi to dělo, proč jsem tam s tím bojovala. Proč... Vlastně to do pochopení, jako bylo to těžký téma, jo, jako hodně. Jo, zpracovat to, no prostě to do pochopení. Vlastně jsem pochopila vlastně, že to mám z té rodiny, že to není to moje, že nejsem ta divná. Ale prostě už pak bylo pozdě, protože už mi 52, jako prostě řešit jako tu rodinu, že jo. Mm-hmm. Takže i ve chvíli, kdy takhle to zpětně zjistíme, že jsme byli nějakým způsobem zmanipulovaný, v hlavě nastavený jiným směrem, než je naše podstata, a i přesto teda, a už není možnost to teda úplně změnit a třeba založit teď rodinu, tak ale je to příležitost pro to se sebou zastavit, vyčistit si to v sobě, dát to pochopení, přijetí sobě a najít ten nový smysl v tom svém životě, nadechnout se a to naplnění i jiný. Takže tohle to si myslím, že je hrozně silná message, kterou jsem moc ráda, že si tady to téma tvoje otevřela. A ještě bys něco chtěla na závěr? No tak na závěr určitě jako to nevzdat, jako prostě nevzdat a prostě jít dál jakoby tím životem, i když je to v takovém jako nepouzdním věku, ale prostě je to prostě pokračovat, jít, jako nedoklepávat to. Jo, je moc děkuju, protože ano, to je taky často, že někdy se nám přehoupne nějaký věk a někdo to má i po 40, že prostě si táhne, jak dřív ta generace se otáčela po 20 letech, takže už ve 40 byly ženy babičkama, že jo, nebo prostě už tam jakoby ta další generace, takže jako po 40 už to potom doklepá, a už to nedává smysl a už je to zbytečný. Teď se teda ten celý věk, jak se posouvá a dožíváme se vyššího věku, tak se to teď jako kdyby posouvalo po 50, ale naopak je to příležitost začít žít jinak, nově, změnit věci, přístup, vztah sama k sobě, takže to je... A jinak mě teda jako hodně pomáhá taková ta pomůcka, to kouzelný slovíčko proč, jako proč to dělám,
proč se mi to děje, jako prostě to je úplně úžasný, jako a vlastně tam se používají i ty pocitové čísla od jedničky do desítky, takže třeba když mám sedmičku, tak se ptám, jako proč to nemám do té desítky a proč, jako proč se mi to děje a tak. Mm-hmm. Jako to je výborná technika. Moc děkuju. Takže další ještě jednoduchá pomůcka. A víte, že když se byli malí, tak je jedna z prvních věcí, které říkají děti, ptají se na proč. Zajímá je to, proč. A my už jsme kolikrát si otázky jako rodiče unavený. A ty rodiče na nás reagovali někdy, proč slepičí kvoč? Proč se pořád ptáš? Ale vemte si zpátky tuto otázku krásně do svého slovníku. Nebojte se jí znova vytáhnout a ptát se sami sebe, proč se tak cítím, co bych potřebovala, proč se někdo takhle ke mně chová, možná je to tak, že mu to dovoluju. Proč jsem někde, kde mi to nedává smysl, možná si nedovoluju dělat něco jiného. Prostě otázku proč, která je, ano, děkuju, tady ještě tady tato jednoduchá pomůcka a nástroj nezazněla. Znova si ji vtáhněte do svého života, případně se koukněte na svoje děti, když se takhle ptají, tak jsou zvídaví, chtějí vědět, chtějí chápat smysl, chtějí vědět smysl věcí, co dělají a proč se dělají. Takže ona nám tato otázka pomůže, nejen tato otázka, proč pomůže začít vidět nejen znova náš smysl života a v něčem i nesmysl toho, co se děje, ale i to je důležitý proto, aby jsme se blíž přiblížili k tomu opravdovýmu já a to začali rozvíjet, protože to opravdový já v těch osmičkách, devítkách, desítkách, těch pocitových číslech je tady pro každého z nás, stejně pro mě, stejně pro vás. Takže já moc děkuju, Daniele, a teď tady mám dalšího hosta a tím je Iva Dudlová. Ivi, předávám slovo. Dobrý večer. Já jsem měla trošku problém teďko vypnout mikrofon. Mé jméno je Iva Dudlová a ráda bych s vámi pozdílela svůj příběh. Já, když teďko tady jsem vlastně slyšela mluvit Danu, kdy řekla vlastně svůj věk nedoklepávat, tak já na to asi navážu, protože to trošku s tím souvisí. Jsem trošku nervózní, to se teda přiznávám. Mám tady napsané vlastně to svoje sdělení, protože jsem nad tím přemýšlela, za jaký konec to vemu. A nakonec teda asi vám to i trošku budu číst a uvidíme, co z toho celý vyplyne. Ale já jsem byla ženou, která těsně před 50 vlastně prožívala velkou partnerskou krizi a prožívala i krizi středních let. Byla jsem odstřižená od sebe, bez svých zájmů, ale jako vlastní zájmu a bez plánu a vlastně veškerou pozornost, kterou jsem chtěla opřít, anebo vlastně ani asi, abych sebe necítila, tak jsem opřela hlavně do dětí, do manžela, do podnikání a do kamarádů. Já jsem ale sebe pozorovala a vlastně jsem v sobě cítila prázdnotu a měla jsem vlastně takové pocity, které jsem spíš potlačovala a nedovolila jsem si cítit, protože když jsem cítila, tak jsem cítila smutek, strach ze stárnutí, strach z nevěry a strach se strach se opuštění. Hodně jsem lpěla na projevech zvenku a měla jsem v sobě velké očekávání. Kontrolovala jsem sebe, kontrolovala jsem vlastně děti, kontrolovala jsem manžela, ale všechno jsem to dělala spíš v rámci jakoby alá dobré víry, ale každopádně jsem tady tvořila hrozně dusný prostředí a neuměla jsem si moc pomoct. Prostě to byly ty strachy, které ve mně rostly. A když jsem vlastně si to chtěla přiznat, tak jsem zjistila, že kontrola je můj strach. Strach, že o někoho přijdu, že o něco přijdu a to mě vedlo k tomu, že jsem se nedokázala ani uvolnit a spontánně prožívat. A vlastně já jsem to kolem sebe vnímala na spoustě lidech, dalo by se říct, že jsem je za to obdivovala, ale říkala jsem si, proč to nedokážeš, proč to není tvoje přirozenost. Věděla jsem, že v sobě mám tlak a pořád jsem prostě zkoumala, co se děje. No a
protože mi to nebylo všechno úplně jedno a byla jsem, nebo jsem velký empatik, tak jsem začala vlastně hodně i dělat, že jsem chodila na různý seberozvojový semináře, četla jsem knihy, chodila jsem i na regrese, kde jsem podstoupila i techniku autoregrese a začala jsem vnímat jakoby ty svoje pocity, ale pořád jsem se nemohla dostat do té své hloubky. Úplně jsem nevěděla, kde to je zamčený. No, ale každopádně tyhle ty krůčky, tak mě přes různé meditace a přes chození v přírodě dovedly k tomu, že jsem se dokázala prožívat jakoby ve vnitřním klidu a volnosti. Ale byly to jako okamžiky a vlastně ty stavy jsem znala, ale nedokázala jsem v nich setrvat. Ale věděla jsem, jaký jsou a vlastně jsem po nich toužila, abych to dokázala žít. No a jak jsem vlastně jakoby si hledala tu svoji cestu, tak jsem na sobě vnímala pořád ale nějaký tlaky a aby nikdo nic nepoznal, tak jsem si hodně nasazovala masky. Takový jako, že jsem free vlastně, že jsem v pohodě, že žiju skvělý život, ale uvnitř jsem měla zabetonovanou vlastně tu Ivu. No a ta Iva zabetonovaná, to byla vlastně malá holčička, která byla ublížená, potlačená a čekala vlastně na záchranu a na obětí. No a vlastně, když jsem se tohleto přiznala, tak to byl hodně velký díl tomu cesty vlastně zpátky k sobě. Ale ještě než vlastně vám řeknu ještě dál, jak to pokračovalo, tak jsem vám chtěla říct ještě, že jsem vlastně, jak jsem vyzařovala, že jsem suverénní, tak jsem to promítala hlavně do podnikání a do rodiny. A tam jsem doživovala vlastně tu svoji sebehodnotu a sebeúctu. No a pak přišly otázky, proč to tak děláš, proč se tak cítíš a proč nejsi spontánní. A jednou jsem došla k jedné ženě a ona mi řekla, hele Ivi, podívej se na sebe vlastně, co tvoříš, jako kdy ti dusíš kolem sebe lidi, dusíš kolem sebe děti, manžela a dusíš hlavně sebe. A možná i svým chováním si destruktivní. Musím říct, že tehle ten okamžik nikdy nezapomenu, protože jsem strašně plakala a říkala jsem si, já hodná holčička, já, která vlastně všem pomáhá a dělá dobro, ale věděla jsem, že ta žena vlastně to myslela dobře, takže jsem se do sebe podívala a řekla jsem si, tak dobře, tak já začnu znova u sebe, budu hledat. A v té době se mi do ruky dostala vlastně kniha Cesta zpátky k sobě od Lucie Koenigové. A já, když jsem ji otevřela a četla jsem vlastně ty stránky, tak jsem měla pocit, že to je o mně, že to je celý můj příběh. A tak strašně mě to zaujalo a přitáhlo, že jsem si rozklikla na internetu Lucininy stránky, domluvila jsem si s ní schůzku a když jsem na tu schůzku přišla, tak mi Lucie řekla, a kde jste vy, Ivo? A co vy chcete? A po čem toužíte? A já jsem neznala odpovědi, já jsem najednou říkala, jako kde já? Já ten problém mám prostě zvenku. Ale přivedla mě k tomu, že se musím zamyslet nad sebou. No a tak jsem šla do školy koučů. A když jsem přišla do školy koučů, tak jsem si myslela, že už jsem ušla opravdu velkou cestu a že mě tam nic nepřekvapí. A asi myslím, že po druhém sezení jsem se úplně rozsypala, protože jsem měla pocit, že jsem ve svém životě zklamala a že za mnou vůbec nic nestojí. Během jednoho večera jsem si sestavila diamant a zjistila jsem, za co si všechno chci poděkovat. A to mi nahnalo obrovskou sílu a vůli k tomu dál pokračovat. No a pak přišel další aha moment a ten moment přišel v době, myslím si, že to bylo naše poslední sdílení, kdy vlastně při krátkém nějakým 15-minutovém stretchingu jsem jedné z našich kolegyň vyvolala pocit, kdy měla pocit, že jí to dělám sváně, že jsem jí ponížila, ale mně se vrátil můj pocit z dětství, kdy jsem si uvědomila, že jsem si jako malá holčička hrála a pak jsem najednou odložila panenku a musela jsem hrát
v podstatě takovou roli spokojený holčičky, aby naše doma se nehádaly a abych tam vytvořila hezký vlastně prostředí. No a abych navázala na to, co jsem vlastně chtěla sdělit, tak jsem chtěla sdělit to, že je hodně důležitý, v jakém prostředí vyrůstáte. A když jsem si tohleto celé uvědomila, tak jsem začala vlastně se nacitovat na svoje dospělé chvíle svého života a najednou jsem vnímala, že určité situace se mi propisujou a že to souvisí hodně s mojí zkušeností z dětství. No a díky tomu jsem došla k uvědomění, proč se tak chovám, co cítím a co s tím mohu dělat. Co mi to zrcadlí a co mi vyvolává a pod jakým tlakem se ocitám. No a to je další vlastně ta skládanka, že jsem najednou vnímala, že můžu udělat změnu. Ale že abych ji udělala, tak je potřeba se do sebe zanořit, pochopit, odpustit a propustit. A na to známe odpovědi jenom my. Každý sám za sebe, protože ta odpověď vždycky je originální. A já vlastně teďko už tu malou holku, která ve mně uvnitř je, objímám a dává mi lásku. A vnímám, že dorůstá do prostě dospělé ženy, která už nechce nasazovat masku a umí si v něžnosti, někdy i v naštvanosti říct, po čem touží. Co jí dává obrovský smysl jejího života. A je pravda, že jsem se bála zrady, bála jsem se samoty a bála jsem se zklamání. A dokonce zodpovědnosti se ve vztazích vymezit a lásky plně říct, kde jsou mé hranice. Ještě nemám všechno vyřešený. A asi ani dlouho nebudu mít. Já jenom vnímám, že ta cesta pro mě je hodně důležitá v tom sebepochopení. A vlastně i sebeuznání. A vím, že je důležitá otevřená komunikace, upřímná láska, která nemusí být obětována. Každopádně teď jsem vděčná svému okolí za jejich odkazy a sama sobě, že jsem nerezignovala a dala jsem si lásku a obětí a přestala jsem se bát svého věku. A dokonce jsem otevřela své srdce. A co mi pomáhá? Pomáhá mi vlastně se propojovat sama se sebou a ptát se, jak ti je, co bys dnes chtěla zažít, jak si můžeš pomoct. A pak ještě důležitá věc, která je pro mě hodně přínosná, tak se dívám do zrcadla a říkám si, dívám se dneska do očí člověka, který je zodpovědný za své štěstí. Tak to jsou moje metody a kdo bude chtít pomoct rozpoznat sám sebe, tak jsem vám k dispozici. Děkuju. Ivi, moc děkuju, moc děkuju. Měla jsi tady obrovskou vlnu podpory, kterou určitě všichni, ale u tebe, protože jsi tady opravdu šla tady taky hodně nadřeň, statečná. Pamatuju si tě před 5 měsíci v těch maskách, v těch krustách, za těma vrstvama schovaná. A teď obrovský obdiv, jak, ještě jak to takhle sdílíš a věřím, že inspiruješ mnohý, protože schodí ty krusty, myslím, že bychom tě všichni na dálku nejradši teď objali, protože by se nám i ty naše vlastní krusty rozpouštějí, když vidíme, jak statečně rozpouští někdo další a jak to naše srdce potřebuje zářit, svítit, objímat, milovat, milovat sebe, milovat život. A díky této tvý cestě zpátky k sobě a práci na sobě a systematický, to můžeš teď dávat sobě konečně naplno, svý rodině a teď dokonce takhle i to šíří dál. Dokonce i přes online se to takhle nese dál, takže moc děkuju. Tak a teď máme 9. ženu na závěr a je to Míša Michaela Gauta. Míšo, předávám ti slovo. Dobrý večer, namaste všem. A ono už tady bylo skoro všechno řečeno. Já mám ve svém životě 2 takový extrémní odrazující příklady toho, jak to vypadá, když člověk to svoje já, nějaký to vnitřní, co mu říká duše, prostě nežije, jak to může dopadnout.
Já silně věřím tomu, že, jak Luci vždycky říká, že máme takový vnitřní kompas a že naše pocity jsou vlastně nějaký informace, jestli jdeme tím směrem, kam ta naše, to je jedno, jestli tomu říkáme duše, Bůh, vesmír, ale prostě jestli směřujeme tam, kde, kam vlastně máme. A já jsem poprvé Luci potkala v roce 2013, takže před 11 lety. A já už tehdy jsem měla v hlavě, že chci velký podnikání, že chci peníze, že chci pomáhat, že chci dělat nějaký velký věci, nebo já to slovo nemám ráda, ale tak jako naše společnost prostě říká tomu vydávat bestsellery a prodávat po 10 milionech a zakládat neziskový organizace, tomu, jako říkáme tomu velký věci, tak to řeknu takhle. Já jsem ty touhy v sobě vždycky měla. Ale měla jsem, až teď zpětně vidím, měla jsem strach. Měla jsem šílený strach, že se mi to nepovede, že selžu, že jsou to nějaký fantasmagorie, co si to tady namlouvám a že bych měla žít prostě tak, jak se má. Tak, jak mi to říkala maminka, tatínek, všichni kolem. Samozřejmě v dobrým, já jim to nijak nezazlívám, oni pro mě chtěli to nejlepší, ale já jsem se v tom prostě necítila dobře. Já jsem se v tom cítila úplně příšerně. Byla jsem v partnerství, který tak nějak jako kopírovalo to, jak to, nebo ne úplně, jak to bylo u nás doma, ale prostě nefungovalo to. A snažila jsem se prát, uklízet, starat se o malýho, tehdy bylo to, byly Teovi, mému nejstaršímu synovi 2 roky. A brala jsem ho na hřiště, do školky, no a úplně jsem ten svůj život nesnášela. A ještě jsem se za to navíc jako šíleně styděla, protože co jsem to přece za matku, že já si tady s ním o nějakým cestování, nomádském životě a zakládání biznisu a pomáhání u mě konkrétně dětem v Nepálu, protože předtím jsem byla dlouhou dobu v Nepálu. A namísto toho, abych prostě byla vděčná za to, co mám. A když už to opravdu dospělo do toho, že jsem každý víkend probrečela, furt jsme se hádali, prostě nešlo to dál, tak jsem poprvé začala systematicky na sobě pracovat. Tehdy to bylo hlavně otáčení vzorců, což vlastně spočívá v tom, to už tady asi jako většina posluchačů ví, že vlezete do svého podvědomí. Ideální je to asi s koučem, když člověk začíná, pro mě to byla Luci. A najdete tam ty programy, které vlastně vám se nahrály hlavně v dětství a které vlastně se opakují a ovlivňují váš život. Protože my můžeme mít nějaké touhy uvnitř sebe, ale pokud to, co máme v podvědomí, v tom hluboký v nás někde je nějaká pravda, která si jako s tím protiřečí, tak to potom nebudeme žít. A tím, že já jsem se to nějak opravila, tak se fakt začaly dít úplně doslova zázraky. To mi jako za půl roku najednou přišly objednávky přes léto za 3 miliony. Já jsem měla tehdy takový malej e-shopík, prodávala jsem prostě 2 kousky nějakých kalhot denně. A to se najednou úplně zvrtlo do velké firmy. Za 3 roky z toho byla 50-milionová firma. A dost peněz nám zbývalo, takže jsem založila dětský domov v Nepálu, kde jsme do dneška pomohli už určitě aspoň 100 dětem, kteří jsou už teďka často dospělí, mají své práce. A co je úplně takový až neuvěřitelný, já jsem si tehdy sepsala body toho, a jak by měl teda můj partner vypadat, jak bych chtěla to partnerství. S Luci si pamatuju, jsme si prošli, že vlastně ten můj současný partner tomu jako absolutně neodpovídá. A no a do půl roku, nekecám, se fakt zjevil můj dnešní manžel, kde si pamatuju, že jsem si to četla po sobě a tak jsem si to jako odškrtávala, jo, to splňuje, to splňuje, to splňuje, to splňuje. A začala jsem žít úplnou pohádku, tak jak jsem si to prostě vždycky vysněla. Cestovali jsme s dětma po světě, chodili do alternativních škol, učili se anglicky, trávili jsme život v tom dětském domově, střídavě v České republice a biznes se zvětšoval. Prostě všechno bylo tak úžasný. Jo, napsala jsem nějaký knížky taky a tuším, že všechny se na český poměry staly bestsellerem. A byla jsem prostě teda super úspěšná, super šťastná, všechno fakt jako šlo. A pak se to trošku zvrtlo
protože bývala si najednou usmyslela, že chce děti do střídavé péče. A já v té době už jsem, nebo zpětně to tak vidím, já v té době jsem měla za sebou třeba 2 roky toho pohádkového života, ve kterém jsem měla pocit, že už jako za sebou nic moc přece dělat nemusím. Přece já už jsem vyřešená, já už si jako tady žiju tak, jak jsem vždycky chtěla. A no a žádný vzorce už jsem si neotáčela, vlastně nic moc jsem jako se sebou nedělala, občas jsem tak jako meditovala, ale velmi jako občas. A zpětně si myslím, že právě to, že jsem sama sebe nějak jako zanedbala, tak vedlo k tomu, že pak jsem tu situaci toho soudu o děti absolutně, absolutně nedala. A ten bývalej do toho šel jako hodně hustě, děti si unesl, potom mě vydírali s právníkem o penězích a já prostě místo toho, abych bojovala, tak jsem začala mít velmi nezdravý vztah s alkoholem a s benzodiazepinama, jestli víte, co to je, Neuroly, Lexaurany, tyhle ty prášky. A potažmo, když jsem teda mu nakonec všechno podepsala, jak to chtěl, takže vlastně je střídavá péče. A celý ten můj život se tím rozbil, protože jsme ztratili možnost cestovat. Ztratila jsem možnost být prostě dlouhodobě v Nepálu. Pomalu se prostě tam začal rozpadat biznis a všechno to, co jsem vybudovala. A tak jsem potom i už jako měla problémy opravdu psychosomatický. Já jsem třeba roky měla pocit, že mám zánět močového měchýře. Jestli jste někdy někdo měl jako zánět močového měchýře, tak asi tušíte, nebo víte, jak je to prostě hnusný pocit. A mě nikdy žádnou bakterii nic nenašli, žádný antibiotika teda logicky nezabírali. Ale bylo to fakt šílený. A pak jsem měla měsíce pocit, že se nemůžu donadechnout. Taky jsem si oběhala všechny doktory, všechny spirometry, vyšetření. Ne, nikdo mě nic nenašel, takže jsem dostala klasický antidepresiva a tak nějak jsem prostě roky přežívala. Až když už to teda opravdu došlo do extrému, někdy před víc než rokem. A asi jsem musela zase spadnout fakt na to dno, kdy mě ten strach toho, že když se budu snažit to nějak jako tu situaci zvrátit, dostat se zase tam, kam chci, takže můžu selhat, můžu vlastně znova selhat. Tak když mě to úplně paralyzovalo, to už nebylo, že já jsem jak předtím se snažila jako žít nějak, jak jsem vlastně cítila, že nechci. Mě to prostě vyloženě nešlo, já už jsem nedělala nic, já jsem měla dny, kdy jsem se ráno narvala práškama na spaní a prostě prospala celý den. A nevím vlastně ani, co se konkrétního stalo, že jsem si řekla, že takhle to už dál nejde. A tak jsem se z toho nějak postupně začala hrabat jako sama. A potom hodně intenzivně minulej podzim přišla škola koučů, kde jsem si říkala, OK, tak naučím se ty nástroje trošku nějak jako systematičtěji, protože Luci to od té doby, od toho roku 2013 hodně propracovala. Máme tam systém Diamant, kde vlastně už nejsou jenom ty vzorce. Není to jenom o tom vytahování vzorců z podvědomí a jejich otáčení, ale je tam i spousta dalších nástrojů. Tak jsem si říkala, že se to naučím, ale hlavně, že si to zase projdu sama na sobě. A teď je mi dobře. Je mi zase dobře, protože zdaleka ještě nejsem tam, kde bych jako chtěla být. Můžu říct, že ani nejsem tam, kde jsem tehdy v tom roce, v těch letech, co následovali po tom prvním coachingu, byla. Ale vím, že jsem na správné cestě. Že ten kompas ukazuje, že už jdu tam, kam chci. A když nejdu, tak jsem toho vědomá a už vím, co s tím dělat. Takže tak. Já tam mám ještě tahák teda těch konkrétních věcí, jestli konkrétní věci teda určitě to rozpouštění těch podvědomých vzorců, který máme. Ono to není, nebo takhle, mně přijde, že někdy je to šíleně jednoduchý, stačí si to uvědomit, že je to vlastně blbost a on sám odplyne a někdy je to naopak hodně těžký a k tomu potom pomáhají, třeba tady už to někdo říkal, vizualizace. Pro mě třeba odpuštění tátovi byla jako šíleně silná vizualizace, kterou jsem celou jako probrečela a
a fakt to nějak tak pustila a smířila se i s tím svým dětstvím a se vším, jak to bylo. A potom nahrávání nových programů, těch nových vzorců, který tam chceme do toho podvědomí, protože my, když se jako, když to svý podvědomí přesvědčíme, aby věřilo něčemu, tak my potom automaticky podle toho začneme jednat, vysílat, přitahovat, to už je taky jedno, jak tomu řeknete, prostě za mě to tak funguje. A sepisování přání, Luci tomu říká katalog, já jsem si to vyzkoušela na tom manželovi a s tím potom souvisí vizualizace. A za mě ještě osobně chci dodat a nějaká péče o tělo, pro mě konkrétně je to ledová voda. Já jsem se úplně zamilovala do ledové vody a je to nesrovnatelně účinnější než jakýkoliv neurol a rozhodně zdravější. A těchto metod je určitě spousta. Důležitý je, věřte tomu, že všechno jde, když se chce. Vždycky říkala moje maminka a já tomu věřím. A když budete chtít, tak to jde. A pokud mě budete chtít jako průvodce na své cestě, tak budu moc ráda. Takže tak Míšo. Míšo, moc děkuju. Moc děkuju taky za velmi otevřenou zpověď. Tady taky zazněl příběh, který měl opravdu i vzestupy, i pády. Já moc děkuju Míše, že se nejen mi vrátila do života, tak doslova, dokonce se naše životy zpátky propojily, ale hlavně, že sama sobě se rozhodla ty věci, které si úplně nedočistila, tak se pořádně k ním postavit, začít být už k sobě laskavější, vlídnější a věřím teď, jak to pojmenovat, že už je dávno v bezpečí, protože ten její restart a na podzim se pustila do práce a už v lednu, co v prosinci už měla letenku do Nepálu a zašla ten celý svůj, ten cen, který si postavila a který se jí trochu bořil, tak je znova a který vlastně v ní pořád je, tak znova stavět, rozvíjet a vlastně tvořit dál ty krásné věci, které tvořila. A dokonce se i teda rozhodla ty svoje zkušenosti předávat dál a pomáhat i jako coach, potažmo mentor na té vaší cestě. Takže tady je Míša Gautam taky pro vás. Takže moc děkuju. Zazněly tady další nástroje, nástroj katalog. Ten je i o tom, že cokoliv si přejete, tak si vypište. A funguje to, viděli jste, že to funguje, ale musíte to zhloubi duše věřit, že to tady je pro vás a pokud nějaký jakýkoliv vzorec, který vám říká, ne, to si nezasloužím, to si nedovolím, tak tady zaznělo, nebuďte líní, žít svůj šťastný život, tak nebuďte líní ty vzorce si vytahat. Zazněly tady knížky Cesta zpátky k sobě, to může být pro vás inspirace, je tam i kapitola přímo 12, která se věnuje konkrétním nástrojům a praxi, jak se sebou pracovat, protože v Life Academy to není o tom, že si o tom budeme povídat, ale o tom, že s těma nástrojema a s těma věcma, co máme v sobě, systematicky pracujeme v nástroji Diamant s klienty, ten už tady taky zazněl, Diamant, to znamená, je to systematická práce, kdy pomáháme, ale hlavně ty základní věci, se sebou pracuje klient, píše se deník, pocitový čísla, pracuje se vzorcema. Pak tady zazněla knížka Negramotný rodič, taky jako inspirace pro vás, kde je taky plno praktických věcí, jak se sebou pracovat. Tady někdo zvedl pacičku nahoru, jestli to je dotaz nebo to byl, nevím, nějaká pacička nahoru. Taky pro vás tady jsou kolegové v Life Academy, koučové na stránkách Life Academy. Najdete všechny kouče, najdete tam všechny tady kolegyně, s kterými jste měli možnost se dneska potkat. Jsou tam v části ve výcvikovém nástavovém programu, jako koučové ve výcviku, protože jdou teď systematicky, mají zvládnutý, certifikovaný za sebou školu koučingu, 11. ročník, teď máme ještě 12. ročník, další ročník se teď ještě plánuje na jaře, ale tohle jsou absolventi 11. ročníku, který pokračují do nástavového programu. Je to opravdu systematická práce. Ty věci se nedějou jako mávnutím proutku, ale opravdu můžeme začít pomáhat druhým ve chvíli, kdy pomůžeme sobě, pochopíme naše životy, začneme žít
postupně tu svoji nejlepší verzi sebe sama budeme umět dobře umět pomoci sobě, aby jsme mohli umět chápat, pomáhat, podpořit na cestě a být dobrými průvodci i těm ostatním. I to je vlastně hlavní message, která je v Life Akademii, že to, co předáváme, to žijeme, nejde jen o nějaké naučené techniky, které se naučíme, ale nepracujeme s nima, ale o všechny techniky, metody a nástroje, s kterými pracuje každý z nás na sobě, sebekoučingovou cestou, nebo si taky, jak tady krásně zaznělo, řekne o pomoc kolegovi, protože na nějaké věci se nedokážeme hloubš podívat, nedokážeme se třeba z začátku pořádně najít ten svůj vzorec, naučit se ho otáčet, ale ve chvíli, kdy si vezmeme třeba na nějakou chvíli toho průvodce, který nám s tím pomůže, aby jsme už viděli, jak jít dál samostatně, tak se to potom nádherně dokážete to naučit. Naučit se to s koučem, nebo můžete ve škole koučingu, cesty jsou, nebo přes knížky, cesty tady jsou pro vás. Takže já teď pomalu vypnu nahrávání, aby jsme tohle všechno měli zaznamenaný a mohla bych vám to zastavit nahrávání, tak.